Ahoj všichni, zdraví vás Richard, vítejte opět na mém kanále. Včerejší den, tedy pátek kolem 17. hodiny jsme tady měli takovej větší spike. Někteří už si možná mysleli, že začíná nový bull market Bitcoinu a všech kryptoměn. Takhle to tady vypadá na tříměsíčním grafu, je to poměrně znatelný spike. Naposledy byl takový pohyb opačnou stranou 10.1. v lednu. Když se podíváme na měsíční graf, tak to vypadá takhle. Takže opravdu v celku slušný pohyb. Teď už se pojďme přesunout k novinkám. Twitter CEO Jack Dorsey prohlásil, že Bitcoin je jediná kryptoměna, kterou on osobně drží. On věří tomu, že Bitcoin se stane nativní měnou, kryptoměnou internetu. A když se ho zeptali na to, jaké vlastnosti Bitcoinu mu imponují nejvíc, tak prohlásil, že v podstatě všechno a nejvíce si myslí to, že Bitcoin má největší šanci se stát internetovou nativní měnou. A když si představíte internet jakožto zemi, tak je to obrovský prostor, tedy neupřesnil to doslova a konkrétně, ale tenhle ten člověk se může nazývat Bitcoin maximalista. To jsou prostě lidi, kteří věří v krypto, ale věří konkrétně jenom v Bitcoin jako takovej a ty altcoiny moc neberou. Je to určitá investiční filozofie. Mně osobně, pro mě by to bylo sázet na jednu jedinou kartu prostě příliš velký risk, ale pravda je, že co se týče Bitcoinu samotného, tak věřím tomu, že za 5-10 let tady stále bude a jeho cenu si možná ani neumíme ještě představit to číslo, nebo by nám přišlo v současnosti absurdní, ale kdo ví, je to pouze všechno spekulace. Další novinka se týká ETF na Bitcoin a komise pro cenné papíry ve Spojených státech. Její člen, který se jmenuje Robert Jackson, předpokládá, že Bitcoin ETF dostane schválení. Není zde samozřejmě řečeno, kdy konkrétně, ale Robert Jackson je jediný člen této komise, který je demokrat, a přestože v roce 2018 bylo spoustu odmítnutí žádostí pro schválení Bitcoin ETF, tak věří, že nakonec komise změní názor a Bitcoin ETF povolí. Co se týče ETF, když si uvědomíte, že Bitcoin došel z nuly na 20 000 dolarů, aniž by potřeboval nějaké nástroje současného finančního systému, jakýkoliv ETF nebo cokoliv jiného, Bitcoin tam došel z důvodu toho jeho vlastností a té technologie a té důvěry těch lidí a i na základě spekulací jako takovejch, ale rozhodně si nemyslím, že by kryptoměny jako takový potřebovali, nebo Bitcoin jako takový potřeboval ETF k tomu, aby se opakoval ten bull market. Nebude to ten hlavní důvod, je to možná spíš taková pojistka, taková jistota pro ty velké instituce, že když se to ETF objeví, takže teprve oni to budou považovat jako za seriózní investiční nástroj a možná do toho nalijou ty velké peníze, ale jak říkám, nemyslím si, že by ETF bylo nějak zvlášť důležitý pro blockchain, respektive pro Bitcoin a pro
kryptoměny jako takový k tomu, aby dál rostly jak cenově, tak vývojové. To s tím až tak nesouvisí a vyjádřil se k tomu i CEO Binance a k tomu se ještě dostaneme za pár okamžiků. Nyní už k tomu vyjádření CEO Binance Changpeng Zhao, neboli jak je znám v kryptokomunitě jako CZ. On tedy prohlásil, že si myslí, že ETF není základ růstu v tomhletom odvětví a je to právě o tom, že je potřeba více podnikatelů, více lidí, který se bude věnovat kryptoměnám a blockchainu a budováním reálných projektů, nejenom slibů budoucnosti, jelikož stále je velká část krypto světa jsou vlastně přísliby budoucnosti. Veškeré ty investice spekulují na to, že ty projekty teprve začnou fungovat a že se začne měnit ta ekonomika na základě těch papírů, ale všechno je to de facto na papíře a vytváří se to a v momentě, kdy se vytvoří něco velkého, funkčního, co opravdu začne ovlivňovat ekonomiku, tak to se prodá samo a cenově se to začne samozřejmě vzdalovat těm ostatním projektům, protože už tam nepůjde jenom spekulativní kapitál, ale prostě půjde tam kapitál, který už ví takzvaný ty smart money, který prostě už vědí, kam to dát, takže ono v podstatě tak jsme v té fázi, co se týče kryptoměn, když je takhle tenhle ten bear market, tenhle ten medvědí trh, tak ty slabý projekty padají, protože se prostě finančně neudržejí a ani za sebou nemají třeba tu tak silnou technologii nebo zajímavou myšlenku, zajímavý projekt a naopak ty nejsilnější hráči se udržejí i v tom bear marketu a tenhle bear market právě odfiltruje ty slabý projekty a ty silný by právě měly začít růst během následujících let a udržet se. Na tohle téma perfektně navazuje další článek, který se týká prezidenta ETF.com Matta Hougena. Ten prohlásil, že 95% kryptoměn zemře a může to být i během 5 let. On doslova řekl, čím dříve se to stane, tím lépe. Máme tady v současné době kolem 2000 kryptoměn a 95% z nich je k ničemu a zanikne. Podle něj vlastně teďko ta bublina, jakoby když splaskla, tak tím se právě filtruje ty špatné projekty a zbyde z toho jenom to dobrý a je to vlastně analogie. Je to totéž jako bylo během dotcom bubliny, z které vlastně vzniknul Amazon, Google, Facebook, Apple, de facto jenom pár velkých hráčů, může to být 5, 10, 15, možná i víc, ale určitě to nebudou stovky velkých hráčů a právě je to o tom, že my jakožto krypto investoři se snažíme vychytat tyhle ty velký hráče, který se udrží a který porostou a jelikož jsou to kryptoměny, tak je pravděpodobný a možný, že porostou velice masivně. Dále Hogan prohlásil, že on věří v růst krypto měn a projektů mnohem více než samotný blockchain, aby to vysvětlil, tak srovnal vlastně současný stav blockchainu s historií internetu. Doslova řekl, když si zavzpomínáte na první dny internetu, tak většina lidí byla nadšená z korporátních intranetů, což jsou vlastně jakoby privátní sítě korporací a firem a
a lidé si mysleli, že tyhle ty intranety, že to je ta velká věc. A co se týče otevřeného internetu, tak lidi si mysleli, že nikdo tomu nebude důvěřovat, aby jakoby s tím pracoval a posílal informace přes to a tak dále a tak dále. Takže třeba z tohle toho, co on říká, vyplývá, že spíš si lidi mysleli, že to budou ty uzavřené sítě a nakonec se ukázalo, že ta síla toho internetu je právě v té otevřenosti a v té dostupné, v té celkové dostupnosti odkudkoliv na světě, kde je vlastně připojení. A podle něj to bude stejný mezi privátními blockchainy a veřejnými blockchainy, jelikož tyhle ty veřejné blockchainy budou dostupné každému a kvůli tomu je právě potřeba kryptoměna, díky vlastně, který se může do toho projektu zapojit a participovat každý, jelikož je to vlastně otevřený. Jo, veškerý vlastně tyhle ty velký projekty současnosti, ty protokoly EOS, Cardano, každý se na to může participovat, jako stačí si zakoupit ten token. Další novinka se týká výzkumu, který proběhl v 10 bankách ve Spojených státech a jednalo se o 406 profesionálů, co se týče financí. A závěr byl takovej, že 90% těchto profesionálů si myslí, že blockchain a distributed ledger technology bude mít pozitivní dopad na platební průmysl a odvětví. Dále 22% si myslí, že hlavní potenciál této technologie spočívá ve zrychlení plateb. 21% si myslí, že to spočívá ve zdokonalení přes hraničních plateb a 18% prohlásilo, že si myslí, že to zredukuje platební podvody. Dále 40% institucionálních investorů věří, že blockchain pravděpodobně bude nejvíc důležitá inovace od vzniku internetu. To je velice zajímavý, když si uvědomíte, jak velká věc internet byl při svém vzniku a jak velká věc to stále je, tak když tohle to bude jakoby další vrstva internetu, jak jsem říkal na svém kanále, že se vlastně přesuneme od internetu informací k internetu hodnoty. Že my díky blockchainu můžeme přesouvat hodnotu přes internet, tak tohle to je skutečně obrovský a jako umím si představit, že se na tom vybuduje úplně nová globální ekonomika, která se může od té současné dost lišit a určitě to bude hodně zajímavý a rád se nechám překvapit. Další novinka se týká opět Binance a jejich CEO. Konkrétně se to týká toho, že oni zvažují partnerství s Ripplem, jehož nativní kryptoměna XRP je v současnosti největší altcoin dle tržní kapitalizace. Chtějí tedy využít její technologii XRapid a to pro přes hraniční platby. XRapid byl spuštěn komerčně v říjnu. Shapeng Zhao nicméně prohlásil, že se soustředí na spuštění více vlastností burzy v současném okamžiku, tudíž XRapid v současnosti se nic konkrétního neděje, nicméně v budoucnosti počítají s tím, že to bude jejich partner. Tedy když vlastně CEO největší kryptoburzy mluví o XRapid technologii vážně, tak ta technologie
bude velice zajímavá, protože jinak asi ten člověk by s nima do budoucna nepočítal a neprohlásil tohleto. Další novinka se týká kryptoměny Litecoin, ať už ji držíte nebo nedržíte, tak asi se možná shodneme na tom, že bylo docela dost dlouho ticho kolem téhle kryptoměny, která je rychlejší než Bitcoin, ale krom toho v podstatě nenabízela nic navíc než Bitcoin sám o sobě. To se ale teď možná změnilo, vlastně Litecoin Foundation uzavřela partnerství se softwarovou firmou Beam, aby prozkoumali implementaci nového protokolu, který by vylepšil privátní vlastnosti Litecoinu a škálovatelnost, což je v podstatě opět rychlost. Doslova prohlásili, že začali výzkum k přidání vlastností privátních kryptoměn do Litecoinu a že vlastně umožní konverzi běžného Litecoinu do speciální verze, která se tady nazývá Mimblewimble varianta, a právě při této konverzi bude možno poslat de facto Litecoin privátně a měl by tedy získat, pakliže se tohle zrealizuje, vlastnosti, jako mají například Monero, Zcash a Dash kryptoměny. Tahle ta novinka způsobila velký spike v ceně Litecoinu, který poskočil o 30% a přeskočil Bitcoin, Cash a EOS a stal se k tomuto okamžiku čtvrtou největší kryptoměnou dle tržní kapitalizace. Takže určitě vy, co držíte Litecoin, je to zajímavá novinka, a vy, co jste zvažovali rozšířit portfolio třeba o kryptoměnu, kterou ještě nemáte, tak si myslím, že je to taky v celku zajímavá varianta. Ovšem není to finanční rada, říkám vám pouze svůj názor. Další novinka se týká Iránu a konkrétně jeho 4 bank, které vyvinuly kryptoměnu, která je krytá zlatem a nazývá se Paymon. V současnosti Irán vyjednává se Švýcarskem, Jihoafrickou republikou, Francií, Velkou Británií, Ruskem, Rakouskem, Německem a Bosnou o tom, že by bylo možné mezi těmito zeměmi a Iránem vypořádávat finanční transakce pomocí kryptoměny. Dále jsou zde zvěsti o tom, že Irán by mohl zavést státní kryptoměnu a řešilo se to na konferenci v Teheránu, ovšem nebylo dáno oficiální prohlášení, tudíž je to jenom, jsou to jenom zvěsti a spekulace. Ovšem v létě 2018 bylo potvrzeno, že země vytvoří svoji státní kryptoměnu, která jí pomůže obejít sankce Spojených států. Dále zástupce Iránu pro vědu a technologii prohlásil, že blockchain může pomoci zlepšit národní ekonomiku. Je to něco podobného jako ve Venezuele Petro, ovšem o Petru nikdo neví pořádně, jak to funguje, jestli vůbec to funguje, a není jasné, na kterých burzách se obchoduje. A co se týče
Iránu, tak nikdo neví v případě spuštění tohle toho, jaký to bude mít dopady, zda nebude pokus třeba ze strany Spojených států nějakým způsobem to blokovat, ale to už je taky pouze spekulace. Díky všem za pozornost a jestli se video líbilo, tak nezapomeňte okomentovat, sdílejte, dejte mi like a jestli jste kryptoinvestoři, tak se určitě nezapomeňte přihlásit k odběru. Přeju pěkný den či večer a zase brzo na viděnou u dalších videí.